Počkej, ukáž, padne to všechno dovnitř, nebudeme to ani jíst potom. Nepůjde, dej ta palička, už to mám. Už jí mám, ty to vevnitř, vole. Jsem tu palici. Já nebudu to. Já sám. Vemeš ji přes prsty. Drží to rukou. Budeme na to. Mě. Takhle to mi to podošet, mi to neujíždí. Ne to pilou. Vole, jsi mohla dělat pralese, vole. Už to je dole. Počkej, dodrž ještě takhle. Tak sána nás. Že to úplně máme dole. A takhle se u nás otevírá kokos. Ahoj. Budeme na prvně. Přijďte příští rok, děti. Dostane ty kokos, vole. Pojďte, budeme na sebe hodný. Nuž kurvila. A to je hodně tady na to. Já tě říkala, ten sekáček. No, bohý! To mám! Yeah! Teď jsem omylila, úplně jsem to celý vydala, že měl v sobě vajíčko. To si dám. Tak se zjevá, kdo to bude jít, mami. Jdeme na prvně. Budu na prvně!